Máme sice ne moc, ale zbyl nám čas na diskuzi, protože to je samozřejmě součástí koncepce tohoto setkání. Takže budeme mít asi jenom jedno kolo, takže já bych pozbíral 4 dotazy, vidím první, a pak by na ně naši řečníci odpověděli a zároveň by to, když tak, no, nebo se vyjádřili k sobě. Takže 1, 2, 3, 4, 5, dobře, uzavírám. Budeme mít 5, já se to napíšu a doufám, když tak mi to připomenete. A prosím stručně, protože opravdu máme málo času. Společno, ovšem, co chcete dělat přetovací, že k základním slovám patří reklama, která neustále prakticky všechny ohlukuje, skýbím si to, nebo stojíte, nechci říkat, co jsou tu dámy, jako jo. Chcete jí zakázat, ale pokud ano, jaký chcete vymítit, když... Jasně. Další. Tato konference byl seminář velice zajímavý, my to známe, ale já jsem návrhu toho, abychom toto uskutečnili jako zasedání, seminář pro krajské zastupitele. Já už jsem v tomto směru trochu jednala se Středočechy odkuťácem a ty byli pro... Já jsem myslela samozřejmě, že by to bylo jako zasedání pro další legislativní opatření ve státě, ale oni to přijali jenom tenkrát, to tam byl ještě doktor Rád pro vedení, že by to byl jako seminář. Prosím, pomozte mi. Zamyslíme se nad tím, na to opravdu, teď tam šéf je možná Rindáš nebo pan Petera, jestli je zastoupení, nevím. A druhá věc je, že teda máme politiku trvalé udržitelného života zpracovanou na ministerstvu životního prostředí. Nejsem ekonom, ale lékařka, hygienička, tak bych chtěla, aby opravdu se zlegalizovalo to, že když někdo pracuje 4 hodiny a hospodaří je s rodinou, s dětma, babičky, s vnoučaty, tak to má opravdu cenu. To je zase ten můj okruh hygienický, protože já na vás navazuju z hlediska udržitelného člověka, skromnost a tohle výbavu do života, lepší i poradenství pro malé děti, výchova malých dětí, to všechno mám zpracováno a taky bych to chtěla do politiky, protože to, co já vidím, jak žijí lidi, ty mladé matky sami, s tím množstvím předmětů, co doma mají na starost, co všechno musí opečovat jako hygienou dnešní, tak nestačí se vůbec výchova s dětma, program s malými dětmi vázne, ostrkují se, protože nejsou vidět, ale dělá se konzum, zábava, mytí předmětů, ale to, co je nejdůležitější, kontakt s přírodou, doma mít psa a kočku, já mám Lego, logo, kočka a pes zachrání svět. Zamysleme se nad tím. Děkuju. A to jsem. Další, kdo byl přihlášen? No, já mám jenom takovou malou poznámku k panu kolegovi. Když jste srovnával tu biotickou produkci energie, to znamená ten list a tu atomovou elektrárnu, já bych doporučoval, abyste srovnával nějakou jinou elektrárnu, třeba na fosilní paliva, protože to skutečně pochází ze slunce, ta fosilní paliva. Když to teplo, které se používá pro ohřívání vody v atomové elektrárně, protože atomová elektrárna je normální tepelná, tak vlastně pochází ze zaniklých hvězd, no, z těch těžkých prvků, které se syntetizovaly ve vesmíru, hvězd první generace, takže to srovnání by dostalo větší váhu, kdybyste srovnával klasickou tepelnou elektrárnu a ten list. To je moje rada taková. Protože tam jsou trošku nesouvěřitelné zdroje toho, z té energie. Prosím, kolego, já bych to jenom doplnil, když jsem nechtěl žádný slovní, nejenom tepelnou elektrárnu na výrobu elektřiny, ale i s dodávkou tepla, aby se využilo i to kondenzační teplo, protože to je ztrácený, ztrácený jinak, že jo? Čili předposlední a tam vzadu poslední. Tak já bych chtěl navázat, protože to bylo vlastně proklamováno jako dialog, to znamená, že ne všichni asi mají stejný názor. Byl bych velice rád, kdybychom se dívali vlastně na řešení různých, řekněme, nízkouhlíkových zdrojů, nízkoemisních, a nebrali to jako obvykle, jako vždycky to také prezentováno, jako prostě jako souboje, jako obnovitelných zdrojů energie prostě proti jaderné energetice. Samozřejmě víme, že v Německu se to podařilo, výsledek toho je, že jim prostě přestaly klesat uhlíkové emise, které jim jako prostě krásně klesaly jako je desetiletí, a jsou v lepší situaci samozřejmě se jistá obnovitelný strojů než u nás. U nás to tak nejspíš nebude. Takže
pokud by mohla přestat ta vendeta zástupců obnovitelného sektoru, který stejně vlastně už dneska dostává několikrát více investičních zdrojů na své energetiku, než ta energie, ano, je to pravda, tak by to bylo fajn, ale děkuju. Ano, ještě tam je jeden poslední dotaz. Pojďme snižovat uhlíku, snižujeme emise uhlíku, potřebujeme prostě začít investovat do jaderné energie, jak začal poruku, že v jedné světě tyhle věci nejsou vysvětlovaný. Já jsem měla jedna na centrální integrated carbon absorption system, což já to tady prezentovala odpoledne. Buduje se těchka celoevropská síť pro sledování uhlíku v atmosféře, aby se dali zpřesnit v budoucí prostě projekce klimatické a tak dále. A ani tam prostě ty věci, co diskutovali, tam v tom není prostě jasno. A strašně zajímavý bylo, že podle toho, z jaký země to byl, to zastávalo na ty názory, co bych řekl, jaký mám to myšlenku, že to je politická, ne vědecká, tak já bych se nechal zkrobudovat, že to ty počítali, že to pošlávně říká, že já budu řešit. To je prostě ani diskutovat. Takže nám tam něco hledá, takže pokud pane Klosi, já se pokusím to vzít postupně, co jsem si zapsal. Co se reklamou zakázat asi nelze, to je jako odolnost, individuální odolnost. Co se týká toho semináře pro krajské zastupitele, to je asi spíš pro organizátory. Ano, určitě. Jádro a vztah slunce, no, jako slunce je taky termonukleární reakce, takže do jisté míry je to taky v podstatě jaderná energie, ale trochu jiná než třeba. Ono jako geotermální energie je jeden z obnovitelných zdrojů a částečně je to energie, která teda pochází z toho slunce, když se to oddělilo od sebe, ta země a slunce, ale částečně asi ze 40% je to radioaktivní rozpad těch primárních prvků, které jsou teda jako no, toho. Já bych poprosil, abychom udrželi, pardon, teď v tuhle chvíli, jako, to potom můžeme v lobby, to potom můžeme vyřešit, ale jako abychom udrželi nějakou, kdyby tohle to dělal každý, tak si tady fakt jako nedomluvíme. Takže, pardon, pane Klos, můžete pokračit. Co se týká investic do obnovitelných zdrojů, tak je pravda, že v současné době v Evropě asi většina investic do výstavby nových zdrojů jde už do obnovitelných zdrojů. Nepamatuju si přesně ta čísla. Ovšem, pokud se podíváme na výzkum, jaký byly investice do výzkumu obnovitelných zdrojů a jádra, tak tam pořád je několikanásobný rozdíl v neprospěch obnovitelných zdrojů. A bylo tedy zmíněno, že v Německu neklesají teďka emise CO2, je to zhruba tak, ale vnímám se, že je to dočasné, protože to je spojeno s tím, že my si tam musíme nějak zabezpečit stabilitu toho svého energetického systému a vzhledem k tomu rychlejšímu odstavování jaderných elektráren, než se původně počítalo, tak se zpomalilo odstavování uhelných elektráren. A je to také spojeno s tím, že teďka je k dispozici to levné černé uhlí ze Spojených států. Ale ty plány a představy, předpoklady jsou takové, že zhruba během plus minus 10-15 let, kdy skončí ta provozní podpora obnovitelných zdrojů, tak bude k dispozici levná energie z obnovitelných zdrojů už z těch současných a ta postupně to uhlí nahradí, takže je to dočasná záležitost v tom Německu. Tam v současné době je, jestli se nepletu, 28% elektřiny z obnovitelných zdrojů a do roku 35 předpokládají, že ten podíl elektřiny z obnovitelných zdrojů bude 60. Jo, tak já bych reagoval na to o té reklamě, to je samozřejmě velmi závažná otázka. Protože ta reklama směřuje do veřejného prostoru. Měla by tedy být pod veřejnou kontrolou. Já jsem nad tím uvažoval, jak to udělat. Často se pronajímají třeba městské nějaké části, no, prostory nebo nějaké billboardy někde z veřejného prostoru. A umožnit tam tu reklamu, ano, když bude jako komerční,
s tou podmínkou, že jistá část té reklamy bude prostě třeba ekologická nebo sociální, ekosociální. Berlín je samozřejmě v Německu, v západní zemi, není tolik reklamy ani okolo dálnic jako u nás, vlastně žádné. A v Berlíně v metru jsou třeba billboardy, které nabádají k nějakému sociálnímu jednání, a ne k koupení nových žiletek. Čili to je věc jako společenského konsenzu, ale já myslím, že to je řešitelné. Tady jsem vám promítl tedy ten poměr, já osobně, nazvete si mě třeba radikálem nebo ne, mně to je úplně jedno, tu nálepku mě stejně nikdo nikdy neodpáře už, já pokládám jadernou a říkám to s plným vědomím toho, že vím, co to je, že jsem vlastně působil na katedře energetiky, já nevím, 20 let ve ŠHT, zabýval jen, já považuji jadernou energii za zločin. Tady vidíte tedy ten poměr investic v Německu, v podobných zemích, jestli to bude jinak, já nevím. Ta energetická náročnost a finanční náročnost, ekologická náročnost, teď se staví v Evropě v podstatě dvě nové EPR, dva nové EPR reaktory ve Flamanville a Olkiluoto ve Finsku, Francie, Finsko. A ten sklus je tam, ta finská měla být připojena k síti v roce 2009. V tomto roce si nikdo netroufne prognostikovat, kdy to bude. Určitě obrovský zkus, 1,5 miliardy, co bylo asi podhodnocený značně ze současného pohledu, se to vyšplhalo asi na trojnásobek už a jde to dál. Prostě čím díl se to bude stavět, tím díl to bude stát. Že? Paní Drábová v diskuzi, když jsem se s ní o tom bavil, říkala, no oni tam špatně namíchali cement, beton prostě, to je přece absurdní jako to. Aby ta stavba skutečně jako high-tech, proto jsem to uvedl jako ve srovnání s tím, jasně ta fosilní by byla jakoby v něčem logičtější, ale to je to high-tech té naší společnosti, to je tak komplikovaný jako kosmické lety. Já jsem samozřejmě ale jadernou elektrárnu byl několikrát, víc vím, co to je, ale to prostě nemá období, jak je to komplikovaný zařízení, komplikovaný stále roste. Dobře, děkuji. To všechno. Jo. Dobře, tak jako já bych teda jenom chtěl říct, že teď se v nějakém městě reklama zakázala, pokud vím, ve Francii tuším, je nějaké město, akorát vypověděli, GC Reco vypověděli kompletně smlouvu, akorát na něco tam měli delší výpovědní lhůtu, tak to tam zůstalo, ale jako evidentně, jako i v demokratických zemích je možné reklamou vypovědět, dá se to najít v některých zprávách. Takže, my teď jsme to nepřešvihli o tolik, takže budeme mít čas na kávu, se určitě všichni těšíme, to znamená, máme na ní půl hodiny, teď 25 minut. Během toho, protože naši řečníci tady s námi ještě pobudou, takže pokud budete mít zájem, tak teď je ta chvíle, kdy si s nimi nebo spolu dohromady můžete o tom promluvit.